zahradě u mě doma ležel v trávě trám. Řadu let jsem uvažoval, co z něj udělám. Dříve to byl zcela jistě kus nádherného stromu, pak ho stěli rozřezali, čas přivez jsem si domů. Roky chodím kolem trámu, hlava jako čisté listy. Jednou nápad ke mně přijde, začínám si tím být jistý. Je to jako hledat jehlu ve veliké kupě sena. Nevím, jestli jeho tělo má být muž či žena. Co kolem vidí, a pak jednou přišel nápad anděla z něj vyrobit, dát mu život, bílá křídla i korunu bude mít. Jak mám ale vyrobit něco, co jsem neviděl? Možná by mohl pomoci sám archanděl Gabriel. Dám mu křídla, by mohl létat, ochraňovat lidi, léčit rány, hladit duše a vše, co kolem vidí. Inspirace dorazila přímo k mému domu. Už jsem věděl, co udělám a uvěřil tomu. Čekala mě spousta práce, barev, brusných papírů. Udělám ji podle tebe, tak říkajíc na míru. Už vím, mami, podle koho vytvořili anděla. To tak jednou, myslím, v létě na zahradě seděla. Jedním brkem obkreslili siluetu tvou. Věděli, že všechny má